Ah, eu não sei. Ah, ela. V8. Tak začneme těma drinkama. Jo, asi tak jo. Očičí věci ochutnávají americký jídlo. Máme tady strašně moc dobrot a začneme asi s pitím. Já mám strašnou žízeň. Jo. A dáš mi ochutnat i to tvoje? To není jakože moje a tvoje, to je jako aha, naše. Tak máme tady V8 100% vegetable juice. Zeleninový juice. Klasiko San Pellegrino. Jo, 3, 2, 1. Tak počkej, musíš to nalít, aby viděli, jakého to mám barvu. Jsem to nepromíchala, ale... Ježiš, to je rajčatový. Mě to strašně smrdí. Tvoje. Já jsem to občas pila v Kanadě, musím to říct. Musím toho nalívat víc. Bloody Mary. Tak to je dobrý, totiž to, co máš ty. Počkej, to je taky ochutná. No, zapij to, to je dobrý. Tak kdybych si dávala rajskou polívku, no, jako. To je tak rajská polívka sebou. Voní to jak protlak. No, ale je to polívka rajská. Ještě bazálku do toho přisypat. A je to to, ale jako představu, že to piju, tak to je pěkně nekupný. To je dobrý, ale... Toto je dobrý. To je taky dobrý, tohle. Tak nádej si ještě. Tak dobrý to není. Dobrý, no, tak tohle dám někam hodně daleko, protože když se třeba vylilo, tak si myslím, že to tady bude smrdět. Další. S mlíkem. Fruit Loops. Oni už to mají takhle na... Oni už to mají takhle na krabice, aby se rovnou mohli rovnou smíchat. Naporcovaný. Tak jo. Ale mlíko mám český. Upsíček. Chutná jako takový ty barevný burizony. No já jsem jako ještě od rána nejedla, ne? Dobrou chuť. Nejde špatný. Si tady vem rajčatovej prvnáček. Měláš to? Ne. Já to taky chodnám poprvý, tak to by nebyla sranda. Podle mě to musí být ale strašně nezdravé. Ale je to strašně sladký. Počkej, to jak taky říká bez míní. Aby se to dalo zavřít zase asi. What the... No to se teda určitě dá zavřít. To je vypadá dobře. Já udělám taky to. Mlíko k tomu. A mlíko máme taky. Ale hleda, že bychom to pili z krabice. Já nemám ráda mátový příchutě. Já jo. Já no, úplně. To nám smrdí. Jako vlastně někdo, kdo má rád mátu, tak to může být dobrý, ale... Jo, chutná. Já vím, co teďka. Teď jsem měl sladký. A teď přijde sladkoslaný. Geretov popcorn. Můžeš to ochutnat? Jo, ale musíš si vzít oba dva za ráz. To je karamel. Tak mi dej ten červený. Musíš si oba dva za ráz, a když si dáš oba dva za ráz, nejdřív mě to přišlo hnusný, ale potom mě to přišlo strašně dobrý. Protože, ale je nechutný už to, že to furt tak všichni míchají, jako až to dělají. Jako ten karamelový sám o sobě hrozně dobrý. Ale prostě už jenom čedarový popcorn, protože jak to vypadá. Super. Ten čedarový sám o sobě hrozně hnusný. Tak nejdřív dáme lepší chipsy a pak dáme divný chips. Tohle jsme mi trošku otevřeli v kufru. Oh,
jak ti Američani mají všechno tak strašně barevný. Jo, to je neskutečný. Dávali jsme si Fantu. To byla, to bylo normálně oranžový jako, to byla jenom barva oranžová, to nebylo nic jiného. Protože byla úplně jiná Fanta. A kola byla strašně sladká. Já hufal? Mám nějaký evropský normy, jo? Fakt jiný. Já nevím, je to nějak, jako je to dobrý, ale že bych to musela pořád, to asi ne. Jako, no, chutná. Chutná to trošku jako pombers, ale víc křupavý, víc koncentrovaný a víc. Ale jako papriky. Jako ta barva, pojďte se na tu barvu, to je prostě úplně, to je totálně nechutný. Co, kolik toho tam nasypali, toho fake cheddaru? Shrimp chips. No tak to já nic nebudu. Ne. Ne. No to zapomeň. Jako jo, je to hrozný. Hlavně k tomu nesmíš čuchat. To prostě chutná jako ten smrad. Oh. To chutná jako když jdete na rybí trh a cítíte ten smrad. Tak to chutná jako ten smrad. A pak tady máme další dvě věci, které se musí nějakým způsobem připravit. Je to Butter Lovers popcorn. A pak další věc, co si chceme udělat, jsou klasické makarony se sýrem. Tak jdeme na to. Americký popcorn, tak schválně. Myšinec. To je normální popcorn. A teďka zlatý hřeb večera. Mac and cheese! Mac and cheese! Co, Lucko, je pro tebe nejlepší? Co ti chutnalo nejvíc? Já jsem říkala, že to není tak dobrý, ale je to fakt dobrý. A ta snídaně, kdyby nebyla tak sladká, tak byla tak dobrá. Mě nejvíc chutnal tady ten popcorn, i když nemám ráda popcorn. Jediný popcorn, který mám ráda, je karamelový. A tenhle karamelovo-sírový je... Co je nejhorší? To je furt jíme. Jo, to je bylo nejhorší. Čau, díky, mějte se hezky, krásnej nový rok. Prosím, dejte nám koment, zmáčkněte ten červený čudlík, odebírejte a my budeme dělat dál, další super takovýhle videa, jako jsme udělali teď. Protože jestli nás nebudete odebírat, my stejně budeme dál. Ale vás 25 a vám 25 z nás odebíráte. Moc děkujeme. 13. jsou naše vlastní kanály. Takže si děkujeme i sobě. Díky, Luci. Díklo. Jste upřímní. Jsme tlustý. Jestli jsme tlustý, napište nám to dolů do komentářů. Já si mě prdá. Já vím, že jsem tlustá, nepotřeba, aby to někdo psal. Jak Joey. Kde že to mám? Já jsem se na to nedívala. Joey, možná se nám dobrý? What would I do without your smart mouth? Driving me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. Chápete to, že já tady jim takový prasárny? Mě teďka počkej, že nakonec se to nejoblíbenější. A tohle jsem tady normálně, nechci říkat jak dlouho, ale jedla jsem to tady. A už jsem skoro nic na ní. Dobrý. Dáme recept, přidáš bazalku a taky zanu, jsme tady máma žrajčatovou polívku.
Taky nám něco francouzsky. Joey. Že? Že? Ma? No. Pel? Pel. Klo. Klo. A ty, rychle.